Takže jo lidi, já vás zdravím u tady toho videa. Dneska bychom se podívali na něco neuvěřitelného. A dneska si taky ukážeme, co mi včera, když jsem byl, co mi vlastně padlo. Protože vždycky, když jdem na nějaký výlet, tak vždycky mi padne nějaký nový blower. Já to mám takhle potvrzený, protože tak. A ještě když si ho ukážeme, tak si tady vyzvedneme shop. Eventy a tak se podíváme do shopu, co tady máme. Včera jsem tam měl free box, ve kterým jsem měl. Jo, a máme tady speciální farku Spikea. Takže já si tady vezmu těch 14 coinů. Jo, nemáme tady nic zajímavého. Tohle jsou moje šance. A teď si ještě ukážeme, co se vlastně stalo, než vlastně půjdeme na ten úplný závěr. Takže já jsem jednoduše držel freebox. Bez toho bych se něco natášel, protože to je jenom pitomej freebox. No lidi, a mi prostě padl search. Já už jsem s tím prostě hrál, jo. Já jsem prostě nemohl vydržet. A mě prostě padl search. Prostě, že jsem měl šanci jedna. Jo, měl jsem šanci 0,0100% šanci na toho. A jako mám teďka, je to prostě legenda, jakože. Takže jo, jdem se s ním normálně zahrát. Vidíte teďka i profilovku, kterou jste si možná mohli všimnout na začátku. A jo, jdem se zahrát s tím Surgem. Máme tady moji nejoblíbenější mapu. Tak snad to bude dobrý. Search tomu, jako chromatickému brawlerovi, jsem mega rád za něj, protože mě se prostě ten Gale nelíbí vzhledově, tak ani to, co umí, je to takovej, já bych to řekl slušně, takovej blbý brawler, který se moc ne, já ho třeba neumím vůbec ovládat, Gale'a. Já jsem si to zkoušel v tým zkoušící místnosti, já jsem vůbec nevěděl, jak ho ovládat. Na rozdíl od toho, že tohle je složitější, tak je to lehčí, podle mého názoru. Takže tak. Máme tady pitíčko a Surge jde na řadu. Tak máme tady další pitíčko. A jedeme duo, nebo spíš šangel. Ty chtipneš. Vyhráli jsme. Win. A jo, jak vidíte, ten se mi strašně líbí. A mě by fakt zajímalo, jako, co by mi padne jako za dalšího brawlera, protože tohle je neskutečný. Mě pořád padá nějaký brawler. Takže mi je jasný, že až zase pojedu na nějaký výlet. Tak, zase mi padne nový brawler. Je mi to úplně jasný. A tak no. Jako myslím si to a bojím se, že mi další výlet nepadne už nic, ale potřeboval bych toho pitomýho Gale'a, toho Gina, aby mi konečně padl nějaký, aby se mi zvýšila šance jako prase. V shopu mám teďka toho Spike, tak doufám, že se mi toho využije. No až mě zachápí. Napiš mámě. Jo, řekla to. Tak. Prohráli jsme, ale jak vidíte, tak on je strašně velký. Že on normálně je i v tom Taken Reapers. Takenová odměna, tak to tam máme prostě. A já teďka teda jedu na Brawl Box. Nechápu, proč je tady ta předchozí sezóna, když já tady mám úplně všechno vyzvednutý. A je tam, no. Mimochodem, když se budete nudit, tak se můžete podívat na videa, který vlastně všechny moje doporučená videa máte dole v popisku, videa, který já doporučuji.
je to dvě videa, které já doporučuji, protože jsou dobrý. A protože už nejsou informační karty, tak vám to dám do popisku. Nevím, proč zrušili ty informační karty. Byly docela užitečný. Takže to byl taková smůla, co udělali ten YouTube. A doufám, že už to žádnou jinou věcí neudělají. Tak, ještě si vezmeme další pitíčko. Lidi, jak jste viděli, mě to tam, já vám asi na mě přišel, takže tak. Ale jako, je to dobrý lidi, že konečně jsem dostal dalšího nového brawlera, protože když však nedám na 20. rank, tak mi to vychází tak, že budu mít přesně 17 500 poárku, to znamená, že já se k tomu jednou dostanu. Tak. Jo, tady máme dalšího srdce, ten má větší power, protože má více těch srdíček. Tak. Mimochodem, lidi, všichni víte, že videa přetáčím, aby měl trošku volno. Akorát je problém, že jak to přetáčím, tak pořád mi padají ty nový brawleři. Takže tady to video je taky přetočený a pokud vy víte, že jsem byl na výletě v Lounech, tak vy to víte, že jsem tam byl na výletě a pak jsem šel k babičce, která bydlí někde jinde, ale to já jsem tam nezveřejnil z mých osobních důvodů a tak a jsme teda čtvrtý. Takže vy víte hodně dobře, že video je hodně dlouho přetočený, který teďka vidíte. A tak no. Takže máme dalších 14 párků, 54 těch. Já jdu do plusu pochopitelně, jako já nevím, jestli si mám natáčet další Brawl Box, protože Brawl Box jenom na jeden den klikneš a hotovo. A potřeboval bych, aby mi padl už konečně ten džín, abych už prostě... Aby mi mohly padnout jenom ty legendy a těch romantických a posledních romantických brawler. Já už konečně si můžu říkat, že už vlastně není tak těžký ulovit toho brawlera, když mi padne jeden pitomej chromantický. Hodně, to je nejlepší, největší rarita Brawl Stars chromantik, tak mi padne prostě. Nechápu to. Pochopitelně teď máte na obrazovce, jak to vlastně vypadalo, jak jsem si to vyfotil. Bohužel, oni to nemají žádný zvuk jako legenda, ale prostě to řeklo nějaký zvuk toho. Je mrtvý. To sorry, že to řeklo zvuk, nevím, asi tindida, a pak to udělal, a pak to prostě to a bylo ticho. Nevím, asi točící chromatický brawlery budou ještě muset opravit, to mají asi ještě neopravený, já to nevím. Ale mimochodem, já teď jak vidím, tak jsem ještě renduré video, který už dávno vidíte, takže jo, jako hodně toho přetáčím, abych na ty prázdniny měl volno. Samozřejmě vy všichni víte, že videa mě baví natáčet a ty, co to neví, tak teď to víte. Baví mě to natáčet a jsem rád, když vidím ty statistiky toho kanálu, jak to roste nahoru, a odběratelé mi teďka jdou dolů z nějakého důvodu, vůbec nevím proč. A tak no. A pojď sem ty hejzle. Jo, Vojma se prostě musí jít do území, kde prostě spadne nekus nany toho výstřelu. No jo, lidi. Moc krát děkuji, že jste se koukali na tato video. Pokud se vám video líbí, určitě nechte like, odběr a jo, já se s váma loučím a zatím ahoj.